Víte, jak vypadají české Vánoce? 67% Čechů je považuje za svátky pohádek, klidu a pohody. A přesto má 8% Čechů na Vánoce chuť vzít paličku na někoho jiného než na kapra. 63% Čechů se těší na prožití klidných Vánoc, ale 8% z nich skončí s rybí kostí v krku. Češi rozjímají a hledají sami sebe. A 19% skutečně najde. Pod stromečkem ponožky. Češi pospíchají, ale nestíhají. Uklízí, pečou, zdobí, ale ještě dnes nemá 26% Čechů jediný dárek. No a Vánoce jsou i trošku plastové. Modelína pod stromečkem, svařák v kelímku a umělé vánoční stromky. A dokonce 12% Čechů by si přálo mít růžový stromek. Ale ne všichni jsou ochotní za něj zaplatit. Známe Čechy. Tenis Ice vám přeje krásné a růžové Vánoce.